podívejte se, jaké má Hanousek zrychlení. Přijde i přesný centr. Málem ano, Ložek číhal na zadní tyči, ale Cmiljanovič se v nelehké situaci zorientoval správně. Ale po té levé straně to teď Spartě vyšlo dobře, tam zapracovala dvojice Hanousek Plavšič. Plavšič všechno zrychlil touhle narážečkou a pak tam měl Hanousek spoustu prostoru. A tu akci se snažil dobře zavírat na té vzdálenější tyči právě Ložek. Ale k němu balón nepustil 25-letý Mihajlo Cmiljanovič, takže je tu další spartianský roh. Bude rozehrávat Gabor Kanga. Musel porychtovat balón tak, aby bylo všechno podle pravidel. Kanga to zkouší obloučkem na Kostu a ten dává gól! Kostova první trefa v sezóně, jak jinak než po standardní situaci. Celkově devátá branka tohoto obránce se Zimbabwe v naší nejvyšší soutěži. Kanga to zahrál náramně. Centr na první tyč. Kosta se k němu dostal jako první. A přesně mířil pod břevno. Naposledy se Kosta trefil 11. května, kdy zařídil výhru 1-0 nad Libercem. I dnes dává důležitý gól.